Materiál Strašidelné domy je spjatý s Halloweenem. Propojuje kreativitu, nějaké pisatelské dovednosti a vlastní rozvoj kritického myšlení. Domy jsou u dětí oblíbené téma, takže tady vidíme domy, které se v podstatě mohou jenom vybarvit. Potom přecházíme dál, dostáváme se k domům a ty už můžou děti dotvořit, zahrát si na nějaké strašidelné architekty a materiál ještě doplňují pracovní listy, které v dětech podporují pisatelské a kritické dovednosti, takže můžou napsat příběh. Pokud pracujeme s mladšími žáky, tak tady pouze hodnotí, co se jim honilo hlavou, když vybarvovali domy. Můžou vymyslet nějakou postavu z jejich strašidelného domu. Máme tady předstupeň metody kritického myšlení 5 otázek, kdo v domě bydlí, jaký je a tak dále.